Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany 52 a začneme prvním cvičením. Slyším, že říkáte, že podobné příklady jste již počítali a dokážete to vypočítat. Tak dobře, prosím, přerušte video a cvičení vyřešte samostatně. Výborně. Hotovo. Tak teď si to zkontrolujeme. Nejdříve jste si přečetli zadání. Prohlédni si znázorněné příklady a poté je vypočítej. První znázorněný příklad. 72 plus 4. Velice jednoduchý příklad, pokud víte, jak si pomoci. Jak jste si pomohli? Mhm. On tam je schovaný příklad z první třídy. 2 plus 4 rovná se 6. No a tady máte... Nyní 72 plus 4. Takže 72 plus 4 rovná se. Ano, 76. Tady to mám. Jdeme dál. Vlastně tenhle, ten pomocný příklad tu zůstává a mění se jenom počet desítek. Takže 82 plus 4 rovná se. 86. No a poslední. 92 plus 4 rovná se 96. Máte napsáno. Kontrola. Výborně. Takže jste připraveni na další cvičení. Pojďme do něj.